Tak za prvý bych chtěl říct, že psaní bakalářky nebo diplomky není žádná procházka růžovou zahradou. S tím musíte počítat dopředu. A to, že jste si zapli tohle video, už je dobrý znamení, protože je vidět, že máte zájem to dotáhnout do konce. Z vlastní zkušenosti jsem si tady vypsal 7 zásad, které je důležité dodržet a počítat s nima předtím, než vůbec nějakou závěrečnou práci začneme psát. Za prvé je důležité zvolit si vhodný a zajímavý téma, ale být si zároveň vědom toho, že většinu té bakalářky nebo diplomky nebo celkově závěrečné práce nikdo moc číst nebude. A budou číst abstrakt, budou číst úvod, budou číst cíl, budou číst závěr, budou číst diskuzi, ale ten guláš, co bude uprostřed, tím se nikdo moc probírat nebude, maximálně si kouknou na nějaký grafy, obrázky, zda jsou v pořádku citace a tak podobně. Druhým bodem je řídit se metodologií uvedenou vaší fakultou. To znamená, že si otevřete stránky fakulty, najdete si metodologii diplomové nebo bakalářské práce. Přesně dodržíte zásady, jakou citační normu potřebujete mít. Jak má vypadat závěr, jak má vypadat cíl. Pokud to tam je uvedený, je to super, říďte se přesně tím. Ocení to ti lidé, kteří pak budou u obhajoby té závěrečné práce a vám se to bude daleko lépe obhajovat. Třetí zásada a ze zkušenosti asi nejdůležitější zásada, jak napsat přesně ten guláš, který je uprostřed mezi tím úvodem, cílem a mezi tím závěrem, je prostě psát a nenechat se absolutně ničím vyrušit. Čtvrtá zásada. Důležité je využít taky funkce, které máme ve Wordu. Já jsem využíval například diktafon, funkce diktovat, která je dost usnadňující při psaní té práce, protože ne všichni umíme psát všema 10 a opravdu se mi to hodilo. Sice se tam pak musí dělat po každém nahrávce určitý korektury, ale v celku to funguje dobře. Pátá zásada je se obrnit trpělivostí a koncentrovat se na jednotlivé kroky a zapomenout na jakýkoliv multitasking. To znamená, chceme napsat úvod, chceme napsat abstrakt, děláme jenom tuhle věc, nic jiného, žádný Messenger, žádný WhatsApp a už vůbec ne TikTok nebo Instagram. Šestá zásada. Pokud můžete, využijte nějaký citační aplikace, jako jsou Zotero nebo Citace Pro. Já jsem to teď instaloval s kamarádem na Macu a měli jsme trošku problémy s tím Zoterem to nainstalovat, ale jsou taky videotutoriály na YouTube, který dobře popisují, jak s tím programem pracovat. A jakmile to jednou nainstalujete, ušetří vám to spoustu práce s tím vypisováním těch zdrojů, s tím vypisováním těch citací v textu, pod čarou a podobně. A poslední zásada, 7. Dejte si pozor na AI aplikace, ChatGPT a podobně. Neříkám, že to nesmíte používat, ale dejte si opravdu pozor, jak to používáte. Tak to je ode mě všechno na úvod k tomu psaní závěrečné práce. Jsou to moje zkušenosti, chci jenom přidat to, co jsem si já odnesl z toho psaní. Takže hlavně hlavou vzhůru a psát.